Okay, Kito, pokaž mi prošu, što so džens večer v Serbach hišče takhle stava. Momentik, přepytam internet za srbsko rečnými poskytkami. A tule sem nešto namakal, lokomik. A to pak radši průzny upadá tam. Pesuši na skáčovan se tým měca. Okej, Kito. Okej, Kito, štaj vaky ešte máš? Okay, Kito, troschko hudbe, proschu. Kde se to namakal? Internet. Aktivíruj spoznače mězvočů. Nun se mě přestane ty měsa. Das ist ja skazal. Ach, Chapelai. Pokaż mi Playlist. A votraj, proszu, moju skazanku. Okay. Kito, da patrzy się u proszę. Nie, jetzt go przyjdzie wieso twoja skazanka. Coca-Cola, Bula. Nein, das Hörner kommt zuerst.